Chcete se stát hosty trní? Je váš partner z lidí, kteří se vyskytují doma jen vzácně? Ráda byste ho viděla alespoň občas na gauči u televize a poskytla mu domácí pohodu, jenomže to prostě není možné? Přijďte do trní, těšíme se na vás. Dobrá a promyšlená investice je jako hra virtuóza. Precizní příprava, odbornost a odvaha být lepší než ostatní. Následný zisk je potom přirozeným výsledkem. Společnost AGV zná zákony úspěšného investování. Znáte to. Peníze můžete obracet jak chcete a nic. Zkuste je však investovat. Vložte peníze do BMG Invest a nechte je tam pracovat. Pokud má někdo zkušenosti, zná dobře trh a při investování používá rozum, je to určitě partner, který vám přinese očekávaný zisk. Zkuste to. Nechte peníze pracovat v BMG Invest. BMG Invest. Zisk z rozumu. Dobrá a promyšlená investice je jako hra virtuóza. Precizní příprava, odbornost a odvaha být lepší než ostatní. Následný zisk je potom přirozeným výsledkem. Společnost AGV zná zákony úspěšného investování. Doktore, stále se mi zdá, že jsem vyhrál ve sportce. Podívejte, problém není ten sen. Ale abyste se s tím dokázal vyrovnat, až to opravdu přijde, půjčte mi ten tiket. Podívejte, jako psychiatr vám radím. Musíte být silný. Je to jenom hra. Přece z vás nějakých 15, 20, 30, 50 milionů výhry ve sportce neudělá šílence. Doktore. Sportka, to je šílenství. Já vám koupím lázně. Když mají děti horečku, jsou neklidné a vystrašené. Mami! Proto mějte vždy po ruce Panadol Baby Syrup. Šetrně mírní horečku i bolest a jeho účinnou látku doporučuje většina pediatrů. Díky Panadolu Baby mohou děti i mámy klidně spát. Oplatka, naplněná moc dobrou náplní a celá je ještě obalená v čokoládě. Fidorka, když musíš, tak musíš. Opávia. Kam až může zajít řádění fotbalových fanoušků? Už je za chvíli. Mě se toho zavřelo strašně špatně. Královna popu Madonna a její nejodvážnější album Music. Album, které se stalo světovým bestsellerem a bylo oceněno mnoha prestižními cenami, opět potvrdilo hudební kvality nejslavnější ženy světa. Madonna a její album Music by nemělo chybět ve sbírce žádného z milovníků kvalitní hudby. Proč ten ruční? To byl přece jasně vyhraný zápas. Nemohl se riskovat, měl otevřený obod. Napište, že to je křivák! V Evropě se schyluje k válce. Budete boxovat odvetu se Šalerem. Ale já boxuju líp. A Marek Vašut chystá svůj soukromý boj. Dám 100 000, vyhraje Šaler. Pěsti ve tmě, prima pondělní večer.